Ça va aller. Ty vole! Já si nejsem úplně jistý, ale myslím si, že to je teďka mnohem lepší. Změnil jsem vám adaptivní vertikální synchronizaci. Prostě jsem synchronizoval monitor se svojí nahrávací kartou, takže teďka to nedělá screen tearing, který byl v minulém partu. Ani jste mě nemohli za to nadávat, já už teďka natáčím další, ale určitě to tam někdo potom napsal, takže vyřešeno. Vítejte u dalšího partu na hru Alien Isolation. Naposled skončili tady těch robůtků, který nás tady pořád naháněli a já jsem před nima utíkal, ale pak mi došlo, že bude lepší se vlastně schovávat, protože oni potom nevědějí, co nahánějí. Takže my tady musíme ještě kontaktovat naší loď, ale já tady když určitě něco přemostím, tak to zcela jistě velmi dobře pomůže. Co třeba poplašný systém, aktivní, trhni si. Signál kamer, trhni si. Osvětlení, to tady necháme. Vnitřní komunikace, signál kamer, trhni si. Přístup dveří, jasně, to tam dáme, čištění vzduchu, deaktivujeme, aby jsme to tady zamlžili, protože z nějakého důvodu to pořád funguje opačně a občas, když to vypnu, tak se to zapne a když to zapnu, tak se to vypne. Whatever. Tady máme šachtu, kde jsme chtěli potom zdrhat. A já možná chci jít tady tou šachtou. Tady turisma jsme ještě nešli. Mám kameru, mikrofon, mám. A už je tady zakouřený zase. Kalitně zakouřený, jo. Takže teďka jsme aktivovali tady ty nějaký další dveře, ne? Tenhle terminál jsme používali v minulém partu. Nina Taylorová, ta kontaktovala Sevastopol, což je tady ta naše stanice. Ohledně té černé skřínky Nostromo, kvůli který tady vůbec jsme. Aby ji v žádném případě nezdělovala, že ji někoho mají. Že jí Sevastopol má tu černou skřínku a zároveň aby ten její obsah nezdělovali žádným třetím dalším stranám, takže zkrátka dobře, aby se o tom nikdo nedozvěděl, kdyby třeba chtěli, já nevím, poškodit, zničit nebo něco takového. Ta Nina, tak to je ta číčina, která s náma byla v té lodi, že jo, jak to potom havarovalo na začátku. A nic dalšího tady není už. To tam mám zase nakraftěno? EMP? Nice! Já mám EMP, když jsem na to vzal věci. Tyba, ale EMPčko je docela tryhard. Energetickou sadu ještě tady nemáme. Ale hele, EMPčko by mohlo totálně vyřadit ty robůtky. Mlékárnička. Jo, baby. Mlékárnička it is. Tak teďka si to můžu vzít, ne? Si myslím. Co tady máme, zase nějaký přemostěníčko? Aha, státně jsme si už hráli. Přístup dveři? Nice. Nehráli možná. Možná nehráli, ale kamery jsou odpojený, tak... Tak nevím, každopádně teďka jsme otevřeli nějaký další dveře. Luty. Taký bordel. S něj, z dalšího tady není. Cože tady je vypnutý robůtek? Chceš ucáknout, co? Mám jít tudy má. Sně, následujeme senzor. Jo, taková ta čárka, jak je tam úplně nahoře, jak jezdí zleva doprava, jo, a potom dolů a tak. Tak to mě tady, podle toho se já tady orientuju. Takže tady něco je. Oh. Co to je? Já snad vím, o co teďka jde, ha? Tady se pohybuje nějaký Včko, pomocí enteru potvrdíš. Ha? Teď jsem něco provedl a ani nevím, jak jsem to udělal. Ještě něco? Ještě nějaký moje hackerské schopnosti tady udělám? Tady byl bílej! Come on, no, dej mi ho. Nice. Takový chujovin, co já tady musím udělat. Ani nevím, co tam hledám. Když je okruh aktivní, stisně odpovídající pohybové klávesy. What the fuck? Já jsem selhal? Ne! Zamčeno. Samuels! You're alive! It's Ripley! Ripley! Taylor, it's Ripley. We were getting worried. We thought... I made it! Where are you? We're at a transit station now. It's right by medical. Okay. Samuels, listen to me. It's not safe here. Siegson's got this place locked tight. Their goddamn androids are killing people. That's impossible. It's contrary to primary synthetic programming. I've seen it, Samuels. I guess Siegson's got a different idea about synthetics. And there's something else here. A creature. It's big and it's lethal. Ripley, slow down. A creature? It's a life form. An unknown type. Some kind of alien organism. It's extremely dangerous. You and Taylor Ripley, need to make- Taylor is hurt. She was injured by debris during the crossing. How bad? I can't move her. I need medical supplies. We need to treat and pack the injury. And the Torrens?
The radio is broken. I can't contact Verlaine. We're on our own. Shit. Okay. I'll come to you. Keep your eyes open. I'll send a transit car to you. Tak jo. Náš kámoš už o nás ví. A nevím, není to Bishop tady ten? To by měl být taky robot. Každopádně... To moje hackerské schopnosti jsou geniální, já tady jen tak pluču do klávesnice úplně random a ono se to tak jako chytlo. Dobře já. Taková, tomu se říká talent. Uteč přes Seagaton Communications, jo? A jak to udělám? Jak to udělám? Aha, já jsem ta tečka. Pátý part, dámy a pánové. Pátý part. Máme jít sem, jo? Takže teďka to tady prohrabu, takhle to tady rašnu jak svině, jo? Jo, to dám. Se jak poradím. Ale spíš proč ona jde tak jako s takovým slow motionem, tyjo, taky moonwalky tady dělá. Je se něco? Ne. Počkat, ale já se sem teďka nedostanu, co? Já jsem si tady tudy má to průchozí. Aha! Není! A bobot time. Kriste, tak já se možná tady schoval, co říkáte? Já tam, to možná nemá být takhle zpomalý, protože zvuky jsou fakt rychlý. What the fuck? Jak? Co to je za slow motion? Why? To jsem tak naspeedovaný? Jsou tady minimálně, no jsou tady tři, ale taková celá posádka. Přestaňte na mě vyřezat. Pánové, tady to není žádný porno. Bam! A já zdrhám teďka, oni mi nic nemůžou, když je zpomalený, jo. Proč? Co se mi to děje, já se musím sejvnout a vyrezetovat to, tohle je divný. Proč? To je ale divný, co? Se spraví další ukázku. A už to funguje. Tak, doleva, jistě. Jo, tam je ten výtah. A další babot. Chceš usáknout, co? Ne, už jsem tě ale unikl se tvých spánů. Vypadni, ne, přestaň škrtit, hajzle. Pip. Tak, trhni si, ňoumo. Put. Poslal jsem tam jednu kulku. Čili já si chci dát lékárničku, ples. Jo, baby. Jo. To asi nejradši. Tak reloadneme tohle, já to asi budu muset držet, co? Jo. Konečně to máme reloadný. Poprvé. Tak, robotku jsou utekli, hele. Ty vůbec teďka netuší, co se děje, ty jsou úplně zmatený. Tamhle u toho dokonce máme safe, tak doufám, že se tam dostanu bezpečně a nebudu to muset tady procházet celý znova. Tady to můžu rašnout, ne? Teďka už ty dveře budou otevřený, very nice. Co vy mi můžete, troubové? Hohoho, dementi. Safe, hello there. Good. Tyjo, nad náma něco pobíhá a něco hodně rychle. Ha, dejte, co to asi je? Použij terminál, já se možná to vykašlu. Co za hajtřemostní, asi to tady budu chtít spíš dát nějaký čištění vzduchu, co? No? Osvětlení, přesně tak. Čištění vzduchu, přesně tak. Ale úplně maximum sneaky mod. Kam zmizel? Tady byl bobot. Tady je? Ono mi ho to neukazuje na radaru už, jo? Divný. Oh. Tak to jsem si stop pro jisté, že tam je. On je přímo nade mnou. Vetřel se přímo nade mnou. Já odsaď jdu. Já odsaď mizím. Oh no, robot. Ne, když udělá bordel, tak sem přiběhne.
shit. Tohle není vůbec bezpečný tady běhat. Nemůžu ani použít terminál teďka. Protože sem přijde ten vůl. Ne! Nechte mě bejt! Teď na to není fakt vhodná příležitost, vy idioti! To nemohl vidět. Já jsem byl za rohem, jdi do háje. God, neviděl. Fakt to neviděl. A co ten druhej? To nekecej. To nekecej. Běž do háje. Blbej bobot. Tyjo, tohle bylo ochlup. Ještě ale tady ten druhej chujař je, ne? What the fuck? Out of nowhere! Pust! Je tady nad náma vetřelec a vy se tady honíte za holkou. Vy jste fakt úplně jak budi chtíčemové. Prohledat? A, luty. Tak dám si, viď. Oh no. Oh no, oh no, oh no, oh no. Já nemůžu prostě. Nikam nemůžu. Všude, všude něco je. Čekám správným směrem? Neutíkám, tady jsem byl. Nebo ne? Oh jo? Nebo ne? I don't know. A sem se mám dostat? Good. Tak já jsem si tam chtěl ještě počíst něco a nemůžu. Blbý roboti. Blbej vetřelec. Ale aspoň jsem to přežil. Počítáme si později. Oh no. Oh no. Oh no. Good, good, good. Tato šachta má někam do háje. Tak co, kudy kam? Transitním vozem, že se vydáme? Ok. To dokážu. To zvládnu. I got this. No, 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 no. Je dobrý nápad jít do šachty, když to tady někde pobíhá? Tady není signál? Oh no. Oh no. Ale odchází to od těch dveří pryč. Ne. Ne. Ne, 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 ne. Teď ne. Teď ne. Teď ne. Tady je safe totiž. Já si budu dát milostnej safe. Milostnej safe! Ah. Ano, prosím. A že kamže se to máme vydat? Jeď transitním vozem do věže... Zdravěť? Já nevím, který z nich to je. Oh no. Station serving Seeks and Communication Technologies, Tech Support Services and Gemini Exoplanet Solutions. Co tady dělají lidi? Já nevím, co je zdravěť. Symet Tower? Všechno jsou to towers, tak buď doprava nebo doleva. No idea. Co to je zdravět? Symet, to bude asi zdravět. Že med je... Medication si zdravotnictví, že jo, takže to bude ono. Tady nemáš co dělat, ano to nemám. Pane Mocaj, teďka mi došlo, že já když jsem to tam těsně předtím klikal, tak mi to ukazovalo kam se vlastně vydávám, takže pravděpodobně tam bylo zdravět, že? Že tam bylo zdravět. O, víš co? Hele, já si dám tu lékárničku, ve, co tady mám. Jo, baby. Já jsem teďka totálně přišel o svoje...
své lutění, že já jsem si tam vůbec nic nemohl... Je to kámoš? Je to kámoš? Tady na mě čeká jako hej kámo, pojď sem, čiči, no. Tak asi jsme kámoši, ne? Ripley, Taylor's over here. To je náš Bishop. Aspoň myslím, že to je Bishop, to je každopádně ten týpek z té naší lodi. A čus. Tak a tady ta čiče je nezraněna kvůli tomu, že jak tam byla ta havárka, že jo, jak jsme, jak se tam, tak to se jí stalo, no. Ale aspoň, že žije. Medical's nearby, but I didn't want to leave her. I'll go and investigate. See what I can find. You stay with her. I'll try to repair the radio booster. What if this creature shows up? Tak jsme v hajzlu. Hide. Unauthorized security breach detected. All transit shut down by order of Apollo. Tak jo, on se o ně zatím bude starat, zprovozní zatím rádio a já půjdu hledat nějakou mlékárnu. Je aspoň někde na mapě, že kde jich bych jí mohl hledat? Ne. Dostaň se na kliniku San Cristobal. Nějak se tam dostanu. I got this. Není moc času replivat, ty už, já už jsem úplně dávno v hájo, mě ještě připomíná, ať spěchám ještě víc. Tady jsou zamčeny, jasně. Ty jsou taky na obnovu energie, ok. Sorry, šel jsem špatnou cestou, ale doufám, že ještě není mrtvá. V pohodě, dobrý, žijete, tak já jdu tudy. Co? Ne, on je to i tady. Zase pobíhá šachtama rychle jak svině. Oh. O pěkně, to je výhled. Cože? Hello there. Nice. Ty, to je nějaký dobrý týpek. To je nějaký dobrák. Ty vole. Kámoš. A já jsem se tam pořádně neporozhlídnu po nějakých lutech. Já teďka nějak hrozně rašuju teďka příběh. Ale on mě zavolal do výtahu a tady není čas ztrácet čas, protože Čičené nám umírá. Staň se na kliniku. Jasně, už tam letím. Ne, musí mít ventilací, všude zamčený. Od maršálu. Jsou asi nějaký kapitáni lodi. Ale easyček, ale. A vím, jak se tady leze. Další achievement, ale. Tady to je takový ten držubný achievement, jako hele. Ještě pořád hraješ tuhle tu hru, tady máš achievement. Děkujeme. Jo, to za sebou házíš, to se potom žebříku. To se něco stane, já tomu nevěřím. Ježiš, no tohle to je radost. Tam něco proběhne. Tam určitě něco proběhne. Co se třeba podívat? Ne, mně to však tak nefunguje, tady ta blbost. Můžu skočit dolů, jo? OK. To byl drop. OK, tady to můžu hacknout? Třeba až budu utíkat, že by... Ne, přístupová karta, jistě. Mapando, dám si, viď. Right. Fakt? Mně se zdálo, že to je úplně normální, že najednou tady máte vetřelce, který tady vraží ostatní lidi. Oh, hello there. Ripley, I need to find a doctor. I'm a doctor. My friend needs help. Medical supplies. Me too. There are no supplies on this level. But there are plenty downstairs in the hospital dispensary. How do we get there? We? Do I look like I'm in any fit state? I need your help and you need mine. You find the passcode for the service elevator and then I'll come down to the hospital with you, okay? Passcode? Yeah. I can direct you from here. Morley or Lingard would have had the new passcode. Morley's office is your best bet.
Dík za nic, ty vole. Tak proč já se sem vůbec stáhám? To jsi mi nemohl říct přes tu kameru, ty vole, že mám ještě hledat nějaký kód. Potřebuji nějaký medikamenty. Jo! Dík, že jsi přišla. Tady nejsou. Musíš dolů. Teď jsem dostala výjel výtahem. Nozové přemostění? Ho. Tak já tě můžu jít možná vykotlit. Jak se to snaží hnedka omlouvat? Ojoj. Proč tam najednou jako vypadlo, ha? To se děje takhle normálně, kamaráde, ha, doktore? Jsem moc podělaný na to, abych šel to dýma rovně, já si možná přehrdu tady tu zprávu. No, takže Coleman je ve skutečnosti fakt dobrý týpek, který tady chce zajistit medikamenty pro svoje pacienty, tak není možná tak špatný. A říká mi teďka, že mám jít špatně, že jdu špatně totálně, ale já chci svoje looty. A vůbec, co má EMPčko? Už ho můžu postavit? Pořád ne. Pořád mi tady... Ale odpad mám úplně plnou S. Tak kdo háje? Co teďka, už jdu správně? Doprava, doleva, neřekneš mi nic víc. Ty vole, co? To ti normálně tady, vy jste v té šílené místnosti, kde pomalu neslyšíte ani vlastní zvuky, nemůžete se zabít vozeď, protože jsou měkký všude. Vystaný, že a ona vám to říká. Všechno je v pohodě, někdo koho miluješ právě dole vaří snídaní. Haha, to bude pecička. To je vážně uklidňující, vůbec bych se necítil jako ještě větší magor. Tudyma. Ojoj, co jsem to tady? No. Přitvá ladička, tak asi tudyma. Okay. Co tady vidím, ha? Tady jsem něco viděl a už to tady nevidím? What the hell? Jo, asi abych se schoval, že jo. To určitě. Jsou tady nějaký další looty ještě než to, než jenom schovat se a terminál. Prčec, já chci nějaký medikamenty. Stimulanty. Doktorka, potřebujeme víc antidepresiv. Coleman to tady rozdává jako cukrátka. Ach jo. To nic moc. Drž obu. Dobré, jsem ho našel. Good, hele, máme kód, 1702. Dobré, to si zapamatuju snad. Škriste, sem něco jde. Okay. Tak. Zkrat odpad? Jasně. Najdi vstupní kartu doktora, jo. Bych rád. Personál tam začínal trošku šílet z toho, že se cítí podvedený z toho, že nějakým způsobem ta bublina obchodní, která je skorumpovaná, začíná jako splaskávat, tak jsou z toho trošičku špatní a tak potřebuji antidepresiva zřejmě. Chudinky, nemůžou vydělávat miliardy, ale jenom miliony. Půrdem. A já tu vstupní kartu tady nemám. No tady vstupní karta není, ale. Ale kam ji mohli odnést? Ojoj.
No. Odchází to? Nejspíš to odešlo. Ja, lucky me! No? Už na to odešlo a už se zase vrací, ty vole. What the fuck? Je to někde tady za těma dveřma. Že to se mi teda vůbec nelíbí. Oh no, oh no. Tyve, co mám dělat? OK. Možná, že když to odlákáme, oh no. Já na to nemám looty. Já to nemůžu odlákat. Dobře, mám sableskový granát. Nebo kouřovou bombu. Jsem v háji. Ty vole! Ono to nemizí! Co mám dělat do prči, když je to tady doslova vedle mě? Já nevím, kudy mám jít. Ani to nemám sejvlí. Já budu muset projít takovou dálku, když umřu. Jako, do pech prdu! Jo, co ať mizím. Tak. Much safer. Much safer. Kouřová bomba byla opět k ničemu. Ani se to tam nezakouřilo, kam jsem to hodil. Zoufalá situace si žádá zoufalé činy. Huh? Ten blbej záznamník. Kde je ta blbá karta? Rádio? Chci pouštět rádio, když je tady teďka tohle. Já jsem napnutý jak struna. Mě úplně štve, jak ještě on prolejzá těma šachtama, že já prostě ani nevím, kde on vyleze. Je někde tady. Je doslova někde tady. Teďka tady. Je přímo tady. O můj bože. Nemůže mě cítit. Škriste. Ty vole. Proč? Já tady nedělám žádný zvuky a ono to chodí přímo přede mnou! Oh fuck. Ty vole! Udělám 5 kroků od tvojí skřínky a už je to vidí! Ne! Já z tohohle zešilím! Z těch kdybych já se aspoň mohl uložit v té skřínce a dělat kraviny a nechat se klidně zabít, ale aspoň bych věděl, co mám dělat, ale já se tady schovávám. Nemůžu si to ani savenout a když vyběhnu, tak nejspíš chcípnu, protože je to instantně vidí. Ale tady je mimochodem vedle mě save. Save. Jo! Můžu si dělat, co se mi zachce!
Jdeme zapnout mlhu. Mlha, mlha, mlhataj, mlha, mlha, mlhataj. Signál kamery, jo, jasně. Systém ostřikovačí, jistě. Systém ostřikovačí. Fuck, jsem v háji. I'm dead. I'm alive. Neviděl. Nemohl mě vidět. Jsem úplně inkognito! Tak jestli takhle budu hrát jeden part od tečka, tak ty vole, tohle to bude třeba na 50 dílů tady ta hra. Hele, kam já se můžu vydat? Cože? Najdi vstupní kartu doktora Merleho. Ale kde? Tady je ta jeho místnost, kde jsme byli předtím. OK. Tady je něco zajímavého. Za těmi dveřmi, které nejsou otevírací. Jistě. Dobrá práce. Co znamená tady ta značka, o které teďka jsem? Přemostit systém. Aha. Dobrá práce. No tak nejspíš by mělo být něco tady tím pádem. Předpokládám, že to je taková ta místnost, ve které by se mohla nacházet nějaká blbá kartička. Good. Se mi hodí? Kde je karta? Kde je ta debilní karta? Oh Jesus. O můj bože. Kde to vylezlo? Támhle. Aspoň, že to nejde sem. Kde seš ty debilní karto? Oh fuck. Prda! Je z nic netušit. Dobrý. Come on. Stop. Já vůbec do ruky nemůžu vzít to pípadlo, on se hnedka otočí. Dobře, ale alespoň začínám víc chápat logiku tady té hry. Teď se otočí a půjde do hajzlu. Cože? Ale já nevěděl, jakou klávesu mám podržet! Co je PT? PTM? Už jsem si fakt myslel, že jsem prokouknul, jak ta hra funguje. A ne. Já jdu zjistit, co je PTM. PTM je levej. Kde je ta blbá karta? Kde je ta blbá karta? Ty blbá karto! Za mnou někde. Tady byla nějaká blbá karta. Ale... Dej mi to ještě jednou. Inventář je plný. Oh fuck. To není někde tady. V téhle místnosti. Oh no, není v té místnosti. Je teďka vedle mě. Zase kde je? Tak, tady máš zábleskový granát, ty hajzle. Tak, co mi můžeš teďka? Asi prd, viď? To je si debile! No jo. Kde je ta blbá karta? Já už na vetřelce kašlu, já si jdu pro kartu. Já si jdu čistě pro kartu. Nezajímá mě vetřelec. Karta je tady tím směrem? Aha. Já jsem zadávám jenom přístupový kód. Aha, 1702. Teplej vetřelec. Ještě jsem si to zapamatoval, ty vole. Oh fuck.
třeba vypadnout, no? To je tecno. Ne. Co ten ksichto smrad chce? Kartičky? Čekej, tady to šlo, tady to blikalo, ne? Neblikalo? Ne, to jsou jenom kraviny. Tady by měla být ta karta, ne? Fuck! Jde za mnou! To je strašný hardcore a chybí mi tam zvuky. Tady mi to ani neříká, kudy mám jít. To. Novej nákres. Safe! Ano! Ah! Okej, okay, mé koule jsou už tak pomačkaný, že už na to kašlu. Příštím pártu, tady to nějak dojedeme. Zatím čus.